Ale Helen, prosím, snažte se, ať nevyruší okázání a ať zůstanou tam, ať chtějí na záchod a to s někým. Sami je nepovštějte. Takže prosím, musíme se snažit a začít respektovat Boží přítomnost. Amen. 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 A proto je to důležité, aby náš Pán Ježíš Kristus byl vyvýšen skrze toho, co my budeme konat a to, co my děláme v Kristu Ježíši. Amen. amen. Protože my všechno děláme v Kristu Ježíši. On je jméno nad každé jméno a On je Pán, Pán a Král, Král. Amen. amen, amen, amen. Sláva Pánu, a děkuji Bohu, že můžu kázat na to místo, protože eh, hodně tu ten týden byl takový unavný problém, protože jsem tam v Otrhamu, máme tam množství modlitby, jo, začínáme ve ale dneska já, půjci a Marek jsme to, ten minulý týden jsme to protáhli. Protože jsme neměli jenom modlitby, ale už jsme začali mluvit až do rána, do devíti a pak už, už jsme už ani nespali. Takže děkujeme bohu, že jsme mohli mít to, to takový to obecenství spolu, aby Pán byl mezi námi, amen. A děkuji Bohu za to, že můžeme konat vůli Jeho, či je den, či je noc, ale my ji konáme. Amen. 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 A jako nespěte, ale ptejte. Helenka ukazuje, aby prosím děti, všichni, kdo jsou tady, kdo chce jít, ať jde. Proto, proto je to důležité, aby my, tedy si říkáme křesťany, aby jsme proukazovali tu přítomnost a to, co je v nás. Jak já furt říkám, že my jsme ty, kteří jsme, poslouchejte, řekneš amen, my jsme ty, kteří jsme ubytovali Ducha Svatý. Amen, amen. Tak, amen. my jsme ty, kteří ubytovali Ducha Svatý. Amen. To znamená, že Duch Svatý byl vylit. Ale díky Bohu, že Duch Svatý není někdo, to je bez baráku. On šel žít do tebe. Aleluja. A potom 1. Korinským 3, 16 píše, že my jsme chráme Ducha Svatého. My A za to děkujeme Bohu, že On nás vzal od tmy a dal nás do čeho? Do světla. Amen. On nás vydal ze spekla a dal nás do nebe. On nás vzal od špiny a dal nás do čistoty. On nás vzal ze stmoty a nás dal, dal nám poznat světlo. Amen. Amen. Dneska mám e, takovou vážnou a takovou trošku přísnou kázeň od Pána. Pán chce, aby jsem to kázal, protože jak všichni víme a jak by všichni bychom měli vědět, že tu ten čas už je poslední čas. A Ježíšovo příchod je, je blízko, hodně blízko. A proto dnešní čas je důležitý, aby jsme tím tím víc byli s pánem, nejenom sami ze sebou, nejenom se s našima rodinama, nejenom se s našima ženama, s našima dětma. Dneska je čas být nejvícky spát. Amen, amen, amen. Dneska je to důležité zanechat všechno a následovat je. To je jediná věc, kterou dneska třeba dělat. Amen. amen, amen. A proto já se pomodlím na tom místě, abych mohl začít do tuty kázny. Amen. Jestli mě nebudeš mít rád po tuty kázny, sorry. Ale doufám, že abyste věděli, že tuto, co budu kázat, není země. Protože já si kázání nedělám. Ježíš Kristus mi ho A já vím jednu věc, že když já kažu, já nekažu o sobě, alebo nekážu o něčem, co já znám, protože já to neznám. Já se nevím ani za co modlit. Že mám 8.26 26 píše, že my se neznáme za co modlit. Ale když Duch Boží přijde, už víme za co se máme. Protože my se nemodlíme od sami, od sebe, ale On nám pomůže, aby my jsme mohli mít tu společenství, jako tu, to společenství s Bohem a s Jeho duchem. Amen. A za to děkuji Bohu, že On si nás vyvolil. On nám dal příležitost být někdo jiný. On nám dal příležitost poznat pravdu a co? Pravdu nás vysvobodit. Amen, amen, Je to tak důležité, protože On nám nedal poznat pravdu jenom kvůli tomu, jenom aby jsme poznali. On nám dal dva jedno. Amen, jak my říkáme. On dal poznat, ale dal aj vysvobodit. Amen. amen. A proto děkuji Bohu, že On nedává tolik ty žádáš. On pořád dává navíc. Ty se modlíš a říkáš, pane, zachraň mého syna. Alleluja. On zachrání, on zachrání celé tvoje uh, děti. Ty ho požádáš, aby zachránil tvoji rodinu, on zachrání tvoji rodinu a tvoji ženy rodinu. Alleluja. Ty ho požádáš, aby ti dal auto, on ti dá plný, plný garáž auta. Aby, abyste chápali, co Alleluja. já myslím, Alleluja. že pán říká v že on dělá víc, než my ho žádáme. A aj tak si ho nevádá. A proto je důležité respektovat jeho jméno, stávat mu chvalu a čest. Halleluja. A brát je to vážně, že tuto není sranda, ah. protože Ježíš Kristus je tu. Amen, amen. amen. On je tu. Amen. Já říkám, že Ježíš Kristus je tu. Amen. Rád vidím, že přicházíte před pánem. Halleluja. To je dobře. Ale když já zavolám svoji malou sestru Majmu a řeknu, jestli chce Ježíše, ona řekne, že ho taky chce. Amen, amen. A když se tě zeptám, věříš Ježíše, věříš Boha, ty věříš Boha. Když zavolám moji malou, ona také řekne, malá sestra, že věří Boha. Když se zeptám démony, také řeknu, že věří Boha. Kdyby říká v Jakubovi či v Janovi, že Bible říká, že démony znají Boha, ale bojí se, když ho slyší. Aleluia. Bible nám popisuje, že když Ježíš šel na, druhý, na druhou stranu, na druhý břeh, Bible říká, že potkal demona, demona a to, byla, to byl muž, který byl posledný demonem legiou a Bible říká, že on, on jen přicházel, už stávky poznal, co si nás, nás přišel zničit předčasně. Proto mu říkali, že oni ho přijdou zničit, proto oni tak mluvili, protože oni věděli a chápali, kdo je on že on jednou je přikazničit. A oni se lety už teď. Chápeš mě? A pán říká, dneska je ten čas. Jak Ježíš řekl, ty samaritankoj, a hle, hodina nastala. Víte, proč se říká Božímu slovu vojstečný meč? Víš proč? Halleluja. Protože ten Boží meč, Boží slovo, nerozděl jenom dobré věci, ale aj špatné věci. Bible říká, že když Bůh veme meč a rozdělí Bůh ve potopě, rozdělí špatný od dobrý. A proto mějme Boží slovo. Toto je jediná zpráva proti Ježíš Bible říká, že skrze křes byl vyveden na poušť. A když byl vyveden, vyveden na poušť duchem Boží, Bible říká, že on přišel pokoušet Satan. Satan ho vzal a řekl, poslouchej, udělej si z kamena chléb, však si hladný. Ale Ježíš, mu řekl, poslouchej, je psáno, nejenom chlebem bude žít, ale každým božím slovem, který vychází z božích úst. Když jí Bible říká, že je, že pak ho ďábel vzal a, a, a vzal ho navrh a řekl, poslouchej, skon nebo koupit. Pán říká, tuto přichází z hůry. Amen. Tohle přichází z hůry. A proto budu kázat, ale první jste pomodlí, máme, protože já nechci dělat nic od sebe. Ježíš Kristus je ten pán. Ježíš Kristus je ten král. A Ježíš Kristus je ten, který bude vládnout nad mým kázaním. Řekni amen. Amen. Řekni amen. To je hladový a cvedne ruku. Jak říkám, možná doma, ale tuto jídlo je, bude a pomine. Ale to, co dneska půjde nás skrze mě, to je věčnost. Amen. my pán říká, nebe i zem pomine, ale moje jediné slovo ani jedna čárka nepomine z Božího slova. A proto držme se slova Božího. Amen. Jsme připraveni na službu. Jsme připraveni kázání. Když vám něco řeknu, budete mě mít, mít, mít rád. Amen, protože mě to je jedno, ale nemluvím já, mluvím Ježíš Kristus. A když nemáš ráda mě, nemáš ráda Boha. Když, neví, ne, když nevěříš mě, ten toho, který ho vidíš. Jak můžeš věřit někoho, to je neviditelný. Právě proto dávej pozor, pán říká, že ten meč, o kterém každý máme v puse, pán říká, dneska ho bude chtít použít. Dej potles pánu Ježíši Kristu. Já se pomoci máme za to kázání, aby pán poženal a hned půjdeme do toho. Amen. Pane Ježíši, chválím tě, pane, vyvyšuju, pane. Děkuji ti, pane, za dnešní, pane, že jsme tu, pane, a můžeme tě chválit a vyvyšovat, pane. Prosím tě, pane, budu kázat, pane. Prosím, pane, použij si mě, pane. Kone a čin své dílo za mě. Pane, já tě prosím, pane Ježíši, já tě prosím, aby si očistil tuto halu ze svou moci, ze svou slávou a ze stejnou krvi, která tekla na dokonalou kříže. Pane, nebo ty říkáš, ty jsi stejný jakémkoliv rohu, anebo v jakýmkoliv životu, já vás lámu v mocném jménu Ježíš Kristus, protože On je pravý Bůh a věčný život. Neboj se dám, my nejsme ta církev, která je tichá, která nevěří, že Ježíš je Bůh. My víme, to je Pána Pán, říká 17. kapitole, že v tom je věčný život, když poznají tebe, pravého Boha. My tě známe, Pana, my ti děkujeme. Právě teď každý démon na tě poražený a každý démon na odejde. Amen, Ježíš Kristus.

slova dokonalost. Jeden typ významu do, do, slova dokonalosti znamená, že není žádný hřích. Amen? A druhý význam slova dokonalosti znamená, že všechno bylo dokonalé. Ještě jednou. Řekni řekněme. Pán říká dokonalost. Dokonalost je, když je někdo svatý. Amen. Ale zase další dokonalost je, jak Ježíš řekl, přišel jsem konat vůli svého otce a vykonat a dokonat dílo. Například dokonale vykonat to, na co byl postaven. Chápeš mě? Co dva různé A dneska o tom budu kázat, protože hodně my, řeknu, cigáni, alebo my Romy, nedokážeme pochopit, slovo dokonalosti. My hodně krát nevíme, že co znamená a jak to je myšleno být dokonalý. A víš proč? Protože když já, ti řeknu, že máme být dokonalý jako Kristus, tak víš, co so ty mi řekneš, a kdo je dokonalý? Amen? A nebo když já ti řeknu, no, a nebo když pastor, nebo mít, nebo my, náraz, no, to je jedno. Když Bible nám říká, buďte svatý, jako jsem svatý a já, buďte dokonalý, jako se dokonalý já. Jak to Bible myslí? Protože na druhé straně Bible říká, že nikdo není bez hřichu. Takže jak může zároveň být dokonalý a zároveň mít a nějaký hřich? Není to možné. Chápeš mě? Nikdo mi dělá tak ani tak. Chápeš mě? Říkám amen. Poslouchej, pán říká, se se rozsvítí Kristus. Jestli nebudeš, je, poslouchej, jestli budeš na mě koukat takhle, já ne, ne, neboj se, já nejsem faral, nejsem nějaký fanatik, nejsem někdo, kdo Boha nezná, já jsem ten, jako, jako normální služebník Ježíše Krista, já služím živým Bohu, tak když já něco mluvím, nemluvím já, ale mluví Kristus a ty máš říct Amen. Amen. Nebuď jako katolik, řekni amen. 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 Právě proto, když ti řeknu něco, co je pravda, ty víš, že to Bible píše, ty řekneš ne jako katolik, ale nahlas, jako křesťan. Amen. Řekni amen. amen. Posluchy, ne, ty, se, ty nemáš radost Božího slova, ty nemáš radost, když Bůh k tobě mluví. Když někdo má z vás radost a slyší, že Bůh k němu mluví, tak řekne amen. A ne amen jako katolik, ne amen jako Jehovista, a ne jako jednorozeného pravého syna, Boha Ježíše Krista. Amen, vám Takže moje téma dnešního kazání je dokonalost. Amen. A mám dva otázky, které jsem právě teď se vás zeptal. První otázka je, co je dokonalost? A druhá otázka, můžu být dokonalý? Amen. Musíme si dát takovou otázku, dej si otázku. Za oči, nebo je otevřený, to je jedno, ale myslí sám nad sebou, zkoumí sám sebe a řekni si, můžu být dokonalý, můžu vykonat něco, co, co málo to dělá, můžu být zvláštní, můžu být takový, jaký Bůh chce. A vůbec, co to je dokonalost? Dej si takovou otázku. Protože je to důležité pochopit sám sebe. Amen. Takže první verš, který bych chtěl, aby jsme spolu šli, je Matuš 5, Matuš, 5, Matuš, 5, Matuš 5, 48. Matuš 5, 48. Matuš 5, 48. Matuš 5, 48. Matouš, první kniha v Evangelium v Novém zákoně, Matouš kapitola a verš jenom 1. 48. Buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš Otec nebeský. Takže tady víme, že jenom vám tak to ukazuje, ne, neříká to v titánu, ale ani, ani, vlastně neříká jak, ale jenom píše jako kdo. To znamená, že nám řeklo, buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Nemáme být dokonalí je nějaké Jehova nebo nějaká Marie je dokonalá, ale tady mi to říká, buďte dokonalí, protože váš nebeský Otec je dokonalý. Amen. Takže tuto je jeden verš a druhý verš je hned jenom potom Jan 17, 23. To je hned ten druhý verš, do kterého chci Jan 17.23. A poslouchej ti protože je to velmi, velmi, velmi důležité. Já v nich a ty ve aby byli dokonalé jedno a aby svět poznal, že jsi mě poslal a že jsi je miloval, jako jsi miloval mě. Takže tady vidíme jasně. Buďte dokonali na co? na co máme my být dokonali? No na to, aby svět viděl ten rozdíl a poznal a aby Bůh nás mohl milovat, jako miloval Ježíše Krista. Řekni Amen. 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 A právě proto tady musíme vidět, co nám Bůh ukazuje na tu těch dvou veršů, které jsem zhrnul do jednoho, že Pán nám jako oznamuje, že máme být dokonali. A teď si řekni, řekni si sám v sobě, jak má být já to konali, když já jsem pořád hřišný a furt budu hřišný. A není, není možné jen tak, abych se zbavil nějakého hříchu. Poslouchejte, my, my, kteří jsme v Kristu Ježíši, anebo takhle vám to řeknu, věříte, že Ježíš Kristus žil v tom stejném tělu, jako já dneska? Věříš tomu, že Ježíš žil tak stejně, jo, jeho, jeho srdce bylo tak stejně a jeho dýchal jako já, myslel jako já. Věříš tomu, že Amen. Takže pokud on byl takový, jaký byl a žil v tom, co jako já, tak není, poslouchej, není žádná taková výmluva nebýt tím, v čem Bůh tě povolal být, protože on sám to byl. Amen. Teď se, poslouchej. A teď si ty říkáš, On nie był pokonany, bo był na, na krzyżu, a tam wziął wszystkie grzechy po sobie. To jest takie wyjątkowe wyjaśnienie, ale powtórzmy Amen. Powtórzmy Amen. Więc Biblia mówi, że Jezus był na krzyżu. opět sám sebe, ale, protože já říkám, zabil sám sebe, já to tak rád říkám všechno, dohromady tak, jak to je, protože Bible říká, že on sám sebe zabil. Jak ty myslíš, že on zabil sám sebe? No tím, že Bible je psáno, že pán říká, že nikdo mi život nebere, žádný vrah, žádný žít nebo žádný farizej, nikdo, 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 nikdo mi život nebere, já ho dávám sám. A když ho odal sam za to aby se stal te zemlje žamer aby ti si se stal dokonalost. on se stal božim sinem aby aj ti si se mohl stat božim sinem on umrl aby ti si mohl žit on dal sam sebe aby ti si se sam

Aby dítě měl dítě, ale pán říká, že to je proti zákonu. Víte, já vám řeknu jednu věc, víte, proč Sodoma, Komora, zahynula, víte, proč Bůh udělal to nad Sodomou Komorou, protože oni neposlouchali sami sebe a už ne sami sebe, ale Boha vynechali. Bible říká, že se zdali Boha a šli k jiným Bohům, dali se, dali se, dali prosvitili svůj život k jiným Bohům, začali věřit tomu, Vaše doma, vaše domovi. Tam, kde vy všichni spíme, my všichni, tam je město Sudemou komory. Víš co, so, já myslím? Že někdy není už dneska město Sodoma komory, ale i v tvým domě. Řekni Amen. amen, amen. A jestli ty nechceš, aby si ty a tvůj nie jest na was, ale dzieciach. Amen. A prawie proto dać wszystko. Posłuchaj, nigdy nie pudeś doskonale. Powiedz, amen. Ale możesz się snażyć. ho musí užívat v čem? No v duchu a pravdě. Ale teď poslouchej další věc. Když poznáš pravdu, pravda teď nevede nikam, jenom do dokonalosti. Protože si poznal něco, co je dokonale, Co? No Boží slovo, jeho přítomnost, jeho ducha, jeho náděj, jeho svatost, jeho milost, jeho, jeho bohatství, pán A naše srdce je zahaleno Boží slavou a Boží bohatství. Já vím, že hodně cigáni mají dobrý řetězí, mají zlato, mají hodně všeho. i'm <laughs>

Jestli máš rad pravdu a máš rád Krista, řekneš amen. My, kteří jsme tady, kteří nosíme obleky, kteří se bereme a kteří máme kravaty, ty poslouchej, někdy naše životy jsou horší než ty, co mezi Amen. Někdy před Bohem přijdou dřív ty, kteří jsou hříšní a neznají Boha než my. A víš, proč je to horší? Protože oni dělají něco, o čem špatný.